6 a Efekt Dance Brno. Potlesk. Je to finále druhé ligy, takže pro pulzace až sem ze všech kol regionálních zemských až na Beat Street. Super výsledek a velký respekt. 6. místo. Red Alert a Be Fresh Brno. Já musím říct, že tato kategorie byla pro Porto extrémně zamotaná. Myslím si, že důkazem je to, že první místo nedostalo ani jedničku. Ani jednu. A všichni ostatní tak nějak po jedný, po dvou jedničkách pozbírali. 5. místo. Fantasy Dance Studio. Between Black and White. No a 4. místo, pak už si pozveme kompletní tým na plochu. 4. místo. Duck Beat Pře. Kategorie.